Και πέρο, δεν έχει νερό. Γεια σα, βγήκαμε στο νερό σε Minecraft. Δneska θα σα με νερό να σα Skywars, να σα βρω Cubecraft. Momentálně jsem neskutečně hypovaný a nechápu proč, je to, a kdybych si něco šlehnul a kdybych stál brko nebo trávu, ne, nebudeme tady rozvádět tyhle feťácké věci. Každopádně jsem neskutečně hypovaný a řekl jsem si, že musím natočit video, i když mám poprvé teďka přetočeno a říkal jsem si, že nepotřebuji žádné video do budoucna, tak jsem si řekl a pořád, když teďka říkám, tak jsem si řekl. Tejno, tak jsem si vlastně řekl, že jsem teďka docela nahypovaný, tak to musím využít a musím točit video, protože si myslím, že vás to bude bavit, protože jsem nahypovaný, tak si myslím, že to je zážitější a že to 100% lepší a že to PvPčko rozkýlíme jenom na pána. Každopádně my nebudeme nějak zdržovat a doufám, že se vám neurval nějak uši, protože to musím možná slumit, protože řvu jak blázen, takže doufám, že nemě před mnou sousedím, mě tam začnou bušit a... Pane Jaroslave, uklidněte se, skroťte si hormony a buďte ticha, nebo ty dveře vyrazíme a vběhneme tam. My to nebudeme nějak zdržovat a jdeme rovnou dále, wiii! My mama don't like you, she likes everyone, and I never so far. You tvám mám kýdoči docela, jsem ani nevěděl, kuk. OK, takže jdeme na to, jdeme rovnou vybírat čestky, tak docela to máme dobrý, ty vogo, máme dobré věci. Jak na tím tak přemýšlím, tak videa musím dělat takhle více najebovanější, protože jsou cool a cute, čo brácho, čo pando. Pokud co máme tady? OK, čus pando, čakaraka, čakaraka, to je další týpek, musíme rychle obelstít, musíme obalamutit, protože ten týpek se na mě koukal docela divně a jde ke mně. Proč jdeš ke mně, ty hajzlíku? Proč jdeš ke mně? Bye bye, máme dafaka, čakaraka, sakra, jak si myslel Parchantos jeden, že mi obalamutí, ježiš, tam je další, tam je tady, bože můj, co vy nevymyslíte. Co vy nevymyslíte? Jež, no teď si zahry tady na Snowmana, ty vogo s koulema, no jasně. No jasně, jasný, madafaka. No, co vy nevymyslíte, hošaní sakra, že takhle budete na mě útočit bezlítostně a s vaší kuráž. Ježíš, mada, tady další. Ta, ježíš, tak ten dokonce spadl. O, co vy se pořád snažíte? Ale, oh shit, no, nádhera, já si myslím, že mi to jdeme napána ty killy tady, protože oni absolutně nepobírají, co my na ně házíme za komba a máme normálně nové boty. Já mám nové boty, fucking spa a asi chvát, ej, can jump out. Tak jo, jdeme dále, jdeme na další hráče, já to nechápu, co oni popravdě pořád zkouší, jestli myslí, tam jsou další dva teďka, nebo se zkouší za komba, já tak oni po něm vystřelím. Tohle už je zatraceně blbý, protože ten týpek na mě kouká a já nemám radši, na mě takhle někdo kouká. Budu je muset vyplay 2v1, protože tihle budou, tohle už bude takový oří, oříšek pro nekra. Tak jo, musíme to takticky, že je nás jenom 6 a my chceme ty týpky vyplayit, protože ty týpci nebudou absolutně frenští a když nebudou frenští, tak jsou mrtví. A když jsou mrtví, tak je to, ježiš. A když jsou mrtví, tak je to mrtví. Protože když je to mrtví, tak je to dobrý a tyhle jsou zrovna mrtví a my jsme vykylili na pána. Ty kraso. No nic, jdeme dále, protože tady tyhle ty killy absolutně nikdo z vás nepobírá a nepobírají to ani oni, protože oni píšou jenom. No. A my nemáme bloky, tím pádem myslím takhle natěžit bloky a jdeme zvítězit proti poslednímu hráči, který popravdě ani nevím, kde je a my ho musíme najít a musíme ho zabít. Já to týpko právě vidím, já ho právě zahlídl, mé oko modravého zahlídlo. Yeah, tak jo, jdeme do něm. Jdeme do něm, sakra, jdeme po něm, protože já ho právě viděl a vidím, kde je a vidím, kde právě kempí a vidím, o co se snaží a vidím, že pep ke mně běží a vidím, že má modré oči a vidím, že má špinavé ponožky. Vidím ho, sakra, vidím ho, já už ho vidět! Jenom mám hapka, co mám dělat, jenom mám hapka! A on má lepší věci než já. OK, jdeme na to, shit, my tady máme věci, ty kráso. My můžeme jenom otevřít diamantový obchod prostě s diamantovým oblečením. Budeme prodávat boty a kalhoty a čepice a budeme se přezdívat
obchodníci s diamanty, a.k.a. vietnamští obchodníci, protože tyhle věci budou rozhodně z Číny a myslím si, že nebudou kvalitní a budou padělané a nekupujte si tyhle věci. Kde máme další čestku, já chci další čestku, tady jsou diamondy, to nepotřebujeme teďka, protože my už máme diamondy až. Já to musím dělat takhle, jo, další čestka bude asi na stromě, pokud není tady schovaná. Tady čestka schovaná není, tím pádem musíme jít na strom, jako Tarzani. A když tam vylezeme jako Tarzani, tak nesmíme spadnout. Protože když spadneme, tak si zlomíme nohu a když si zlomíme nohu, tak nebudeme moc chodit a když nebudeme moc chodit, tak budeme v prdeli. A tady je týpek, kterého my chceme právě zabít. Měj se kámo. Čakaraka. Ukaž, co tady má. Oh shit. OK, brácho, tak ty jsi tady měl jinačí věci. Tohle je roztomilá mapa, protože jsou tu věci sakra docela dobré věci. Oh, jablíčka, to my vezmeme, protože my máme radí jablka od staré babky. Tam je týpek, kterého my chceme jít právě zabít. Umři, kámo, umři. Oh shit, tam zkouší, jaký Legolas tady, ty vogo. Já nechápu, že nám je právě zkusil ten týpek Legolas, když mu to nevyšlo, že jo, protože ten týpek tady právě odbouchl TNT a my musíme jít taky, protože tady je pod náma TNT právě. A tady je týpek, kterého my musíme jít vyplejt. OK, Riperino, Marvaka, Čekarino. A to by bylo, teďka musíme jít další najít, tam je další týpek, ale musíme tam nějak, oh, tam jsou další dva. Máme nějak vůbec šípy? Máme. Jo, my jsme měli jeden šíp. Musíme to udělat nějak fikaně, protože ti týpci jsou dva, je nás pět, tam je jeden, tam jsou dva, tam je, nevím, tam je jeden, který vypadá, že nemá věci, proto si musíme najít šípy, protože když máte šípy, tak jste frajeři a ten týpek tady právě skočil. My musíme vyplejit dva. Musíme vyplejit dva. Proč to sakra takový parchanti, když jsem mohl zabít do oba dva, já to nechápu. Když jste to viděli, právě jsem zabil skoro Baby Soft Juice, ale ten týpek snědl jabko a prostě mě podvedl a zradil mě tím, že šli na mě dva hex. No hex, tak jsem hacker, no ty vogo, hacker, hex, mají dva kačakra hex. Dáme si poslední mapu, která se jmenuje Tron a myslím, že to bude opravdu hodně zajímavá mapa, protože tohle mapu hrají poprvé a uvidíme, jak to vykilíme. Každopádně musíme mít zase dobré věci, protože nemáme dobré věci, tak jsme nupští a teoreticky a hypoteticky to prohráme, ale vypadá to, že my dobré věci nebudeme mít, budeme mít zase boty, teďka už diamondové, ale chainové, takže můžeme teďka otevřít i chainový obchod, ale my to nevyužijeme a my rovnou jdeme na tam toho týpka, nebo ne tam toho. Protože ten týpek se staví tam, jak já mu dám akorát krásně záda. Jdeme na pána, běžíme na něj, protože ten týpek právě nic netušit, právě mi zabít tohoto týpka. Čus bus kambus. Takže ten by umřel, ale teďka se musíme dostat tam, protože, nebo ne, nebo jo, chceme tam. My se tam právě chceme dostat, protože je to taková divná ulička a jsou tu čestky, my je chceme, ano, my je chceme, říkám, my je popravdě strašně moc chceme. A my chceme šípy, my chceme jabka. A šípe hlavně a oni tu jsou všude čestky a my je musíme vybrat, protože když je vybereme, tak budeme páni a budeme nejvíc borci. Právě tady po mně někdo střílí, takže my to musíme rychle se dostat tam, aby mě náhodou nesestřelil, protože by mě sestřelil, tak bych se za sebe styděl, tady tomuhle dáme záda, protože on nic právě netušit. Ten týpek právě skočil jak Rambo, musíme tady udělat stěnu, protože wow, shit, ty vogo. Protože já potřebuji rychlé luk si vzít, rychlé luk, kde máme luk, tady máme luk. Nic neskoušej, nic, nikam nepůjdeš. Nikam, absolutně nikam, kámo. Protože když říkám nikam, tak nepůjdeš nikam, chápeš, mě prostě rozumíš, mi důvěrný. Pando zatracená, pay all pay. Oh, já jsem ti dal hlavu. Jo, opravdu hodně nějaký elík, jo. Tak ty takhle, kamaráde, jo? Ty jdeš tímhle způsobem, to my ti samozřejmě nedopřejeme. Koušti, já šutnu, my jsme byli jenom dva a nádherně jsem ho zabil a myslím, že to bylo opravdu excelentní a potřebujeme si zatleskat, protože bez zatleskání bychom to nebyli přece my. Prosím, štábe, aplaus. Děkuji, štábe. Super, a já si myslím, že to z tohohle dílu má být opravdu všechno, tady máme krásný ohňostroj, takže už tady slaví Silvestra, který bude poprat až za rok, ale to absolutně nevadí, každopádně
šťastný nový rok. A děkuji vám za slinutí toho nehypovaného videa. Pokud chcete podobné takovéhle nahypované videa, tak zanechte palec nahoru, protože když zanecháte ten palec nahoru, tak uvidím, že chcete, abych byl takhle víckrát nahypovaný a já si vždycky něco vezmu před natáčením, šlehnu si něco a budu takhle nahypovaný. Ne, popravdě neměl jsem nic v sobě, takže děti, neberte drogy, nic jsem si nešlehnul. Každopádně, pokud chcete více takových nahypovaných videí, zanechte like. Pokud mi dáváte odběr, tak se můžete přihlásit. Určitě mi napište něco pěkného do komentářů, určitě mi napište pocity z toho dílu, jestli jste to prožívali stejně úplně se mnou, jestli se vám strašně moc líbilo tohle video takhle nahypované a bylo mě strašně moc pusto, takže si budu teďka odpočinout, kecám, pojďte něco natáčet. Každopádně vám strašně moc děkuji za zhlédnutí tohle videa. Mluvím rychle jako rychlý, mluvím rychle jako flash. Každopádně, pokud se vám tohle video líbilo, to říkám pořád dokola, no nic. Budu moc rád, pokud zanecháte like, pokud ještě máte odběr, to určitě přihlašte. V popisku videa máte všechny potřebné odkazy a já si určitě dám. Takže čau, tepsk!